Vítejte u zpráv z Ústeckého kraje s datem 21. února. Hudební kroužky v domově dětí a mládeže v Ústí nad Labem. Na veletrhu cestovního ruchu Holiday World se prezentovaly Litoměřice i památník Terezín. Výstava v Litoměřickém divadle představuje fotografie glamour. Maškarní karneval domu dětí a mládeže Rozmarín. Věděli jste, že Dům dětí a mládeže v Ústí nad Labem vychovává mimo jiné mladé hudebníky? Instituce nabízí momentálně přibližně 20 hudebních kroužků. Je mezi nimi například hra na kytaru a na flétnu, ale také soulový zpěv. Máme tady zhruba 19 kroužků, na ty kroužky chodí asi 150 dětí. Učíme kytaru, klavír, tam je zhruba ta obliba tak zhruba stejná, ty děti rádi chodí na klavír, na kytaru. Máme tady flétnu, nově probíhá výuka bicích nástrojů, to znamená bicí souprava, ta probíhá v rokovém doupěti. A z těch hudebních kroužků ještě máme velký drum bass, to je kroužek, na kterém se hraje na boomvekry, což jsou takové dlouhé zelené trubky, které vydávají určité tony podle toho, jak jsou dlouhé. Takže to je docela zajímavé pro ty děti, že se můžou na tom kroužku vyblbnout. Děti, které jsou třeba hyperaktivnější, tak mají možnost tu energii napřímit nějakým správným směrem. My v podstatě přijímáme studenty celoročně. Samozřejmě nejlepší je, pokud se přihlásí na začátku roku a poté třeba v pololetí. Teď zrovna v pololetí jsme otevřeli úplně nový kroužek akustických kytar, kde děti se můžou úplně od základu projít celým tím světem té akustické kytary. A také třeba kroužek velký drum bass, tam hrajeme na ty velké trubky, tak tam se asi taky hodí, když třeba by děti chtěli, protože tam se taky přeci jenom to není tak náročné. A samozřejmě flétny, klavíry, tohle všechno je k dispozici. Na rozdíl od základní umělecké školy probíhá výuka na hudební nástroje v Ústeckém domě dětí a mládeže ve skupinách a hodina není tak striktní. Vše se děje zásadně zábavnou formou a děti bývají zpravidla nadšené. My jsme zajímavá činnost, takže pro mě je hrozně důležitý, aby děti, když přijdou ke mně na kroužek, tak aby se bavili. To znamená, že já tu hodinu koncipuju tak, že 45 minut se sice věnujeme té hudbě, samozřejmě chci to dělat zábavnou formou, takže nehrajeme etídy, nehrajeme věci, které by ty děti unudily, snažíme se hrát věci, které můžou k něčemu být, takové věci, které třeba když přijdou před kamarády, tak se můžou předvíst. Často se stane, že mi něco napadne přímo v té hodině a v tom se mi hrozně líbí práce v domově dětí, že vlastně mám velkou svobodu v tom, co s těmi dětmi můžu dělat. A protože si myslím, že jsem docela kreativní člověk, tak to ty děti baví, mě to baví a pak ta zpětná vazba je veliká a má to smysl. Na bicí nástroje se v Ústeckém domě dětí a mládeže učí hrát i Sebastián Kopecký, kdysi se ve volném čase věnoval sportu, nyní zakotvil u muziky. Chci být jednou bubeník, chci vystupovat, anebo buď chci být jako velký muzikant, takže proto jsem si to vybral, no. Informace o všech hudebních kroužcích a jejich kompletní nabídku najdete na www.ddmul.cz. Děti z hudebních kroužků také pravidelně vystupují na většině akcí pořádaných domem dětí a mládeže a čas od času i koncertují. Ani letos nemohli chybět na mezinárodním veletrhu cestovního ruchu Holiday World zástupci litoměřického regionu a Ústeckého kraje. 26. ročník nejvýznamnější akce svého druhu nejen v České republice, ale i v regionu střední Evropy proběhl od 16. do 19. února tradičně v areálu Holešovického výstaviště v Praze společně s 11. ročníkem gastronomického veletrhu Top Gastro a Hotel. Cílem spojení jednotlivých veletrhů je poukázat na vzájemné souvislosti mezi světy cestování a stravování a představit je v co nejširší paletě odborníkům a laikům. Město Litoměřice na veletrhu prezentovalo centrum cestovního ruchu a zájemce mohlo lákat do historického města na Labi na celou řadu krás a pozoruhodností. Letos Czech Tourism vyhlásil vlastně rok baroka a Litoměřice jsou vyloženě barokní město, takže zveme na baroku do Litoměřic. Další tématem je temná turistika, což my máme zase expozici Richarda Dull Richard v proměnách času v Radnicí v Litoměřicích, takže na to taky zveme do Litoměřic a samozřejmě expozici Felixe Holzmana. Veletrh Holiday World byl tradičně rozdělen na dva dny pro odbornou veřejnost a víkendové dny patřící veřejnosti laické. Pro oba tábory návštěvníků měl výčet novinek a zajímavostí připraven také památník Terezín.
pozvolna přecházíme z připomínání si 75. výročí vzniku terezínského geta, které bylo loňském roce, do jiného výročí, protože v letošním roce, v roce 2017, si budeme připomínat 70. výročí vzniku památníku Terezín jako instituce. Ten je tady od roku 1947. S tím souvisí výstava, která bude v květnu zahájena. Je to výstava plakátů, které památník Terezín vydal od toho roku 1947 do současnosti. Smyslné fotoobrazy dívek vystavuje v litoměřickém divadle Karla Henka Máchy místní fotograf Stanislav Flada. Stylem zvaným glamour se začala zabývat někdy kolem roku 2000, odkdy se také datuje jeho spolupráce se známým autorem tohoto žánru Zdeňkem Krajcarem. Po nabití prvních cenných zkušeností začal Stanislav Flada pracovat samostatně v pronajatém ateliéru. Fotil především portréty módu, prádlo a právě glamour. V současné době je jeho akční rádius především v Litoměřicích, ale dívky fotí i na různých místech Ústeckého a také Libereckého kraje. 70-letý autor, který je Litoměřičanem od roku 1973, má umění v genech. Jeho otec maloval obrazy, bratr se zabýval uměleckou kovařinou a společně obdivovali v Rusicích malíře Josefa Ladu. Glamour je náročný fotografický žánr zobrazující krásu a přitažlivost ženského těla. Nejde však o akty, plíž má k módní fotografii. Neodpouští technické nedostatky, které by celkem prošly v jiných žánrech. Velmi záleží na správném nasvětlení, vodném prostředí i na nalíčení výrazu i pózách modelek. Důležitá je také postprodukce fotoobrazu. Můžete sami posoudit, jak se to vše Stanislavu Ladovi podařilo. Jeho výstava Ohlédnutí bude v Litoměřickém divadle k vidění do dubna tohoto roku. Navzdory tomu, že v neděli se do školy nechodí, tělocvična základní školy Havlíčkova v Litoměřicích byla 19. února plná dětí. Může za to tradiční a velmi oblíbený karneval, který zde uspořádal Dům dětí a mládeže Rozmarín. Odpoledne bylo plné tancování, her a soutěží, do kterých se ochotně zapojovali také rodiče. Nejoblíbenějším kostýmem se pro letošek stala princezna. Organizátoři děkují všem, kteří na tuto akci dorazili a pomohli tak vytvořit jedinečnou atmosféru. Příští neděli, tedy 26. února, můžete v době od 9 do 13 hodin v Rozmarínu prožít den s fantasy deskovými hrami. Zváni jsou malí i velcí. Svaz tělesně postižených Jih Litoměřice oslavil v Radu Litoměřice 20. výročí svého vzniku. A bylo co slavit. Svaz totiž již dvě dekády združuje, baví a obohacuje desítky lidí. Jen za poslední rok se ke svazu přidalo dalších 50 nových členů. Když se začínalo, tak bylo jen 63 členů a dneska se blížíme ke 140. Ono to není jednoduché to počítání, protože my jsme starší lidé, téměř všichni důchodci a bohužel jsme smrtelní, že jo? Takže řada těch členů, kteří byli před 20 lety, tak vlastně nežijou. Jsou z nich jenom dva. Ale díky své činnosti prostě se k nám lidi hlásí, takže proto máme tolik členů. Škála činností připravovaných pro členy svazu je velmi pestrá, od výletů a rekreačních pobytů přes odborné přednášky až po přátelská setkání u kávy. Děláme jednodenní zájezdy a když se tak trošku vrátím do historie, ku příkladu do zoologické zahrady Praha, co mělo velkou odezvu, to bylo svíčkárna v Šestajovicích, ale hlavně v Přerově ten vesnický skanzen, to jako lidi byli opravdu nadšený. No, tak to je tak, co si vzpomenu, teď honem rychle. No, ale děláme i týdenní pobyty a tam se snažíme jednou za rok
jet někam do ciziny. Loni jsme byli v Lido Adriano v Itálii, letos jedeme na Slovensko do Piešťan, ale protože máme členy, kteří s náma samozřejmě do té ciziny nemůžou, už to nezvládnou, tak pro ně děláme týdenní pobyt zpravidla v září u nás v republice. Loni jsme měli Chlum u Třeboně, předloni jsme měli Františkovy lázně, letos jedeme do Dox. Přednášky a velmi oblíbené kavárničky pořádá svaz v pečovatelském domě v ulici Kosmonautů, kde také organizace oficiálně sídlí. Město Litoměřice na seniory myslí a svaz tělesně postižených jich není v tomto ohledu výjimkou. Město organizaci pomáhá na všech úrovních a dokladem toho byla i osobní účast vedení města na oslavě v čele se starostou Ladislavem Chlupáčem, který mimo jiné předal vedení svazu pamětní list města. Veliké, opravdu veliké poděkování patří městskému úřadu tady v Litoměřicích, protože si dovolím říct, že ty ceny na ty pobyty jsou pro naše lidi velice přijatelné, ale je to jenom díky dotaci městského úřadu, za což jim hodně, hodně děkuji. Zhodnou spolupráci s městem Litoměřice už bohužel příliš nenásleduje stát. Po seniorech každoročně vyžaduje složitou agendu spojenou s vedením organizace, která je pro dříve narozené velkou přítěží. Událost roku pro všechny milovníky čokolády a cukrovinek z Ústeckého kraje je po roce opět tady. V galerii Teplice proběhne od pátku 24. do neděle 26. února oblíbený Choco Festival. Akce je vhodná pro všechny, kteří chtějí ochutnat opravdu poctivou čokoládu a speciality z ní. Organizátoři slibují například čokoládové pivo, čokoládový kebab, čokoládovou kosmetiku a mnoho dalšího. Zajímavé budou určitě také ukázky vaření s čokoládou a čokoládová dílnička pro děti. Very emotional.
zázrak. Legendární kapela Duo Yamaha, hvězda televize Šlágr, míří opět do Litoměřic a sebou veze největší hity pro všechny generace. Otec Alfons a syn Marián Kotvanouci ze Slovenska mají na svém kontě 3 zlaté a 3 platinové desky za prodej hudebních nosičů a také německého hudebního Oscara. Svou muzikou napříč žánry rozehřejí všechna srdce a zábavou nabitý večer připraví v Litoměřickém domě kultury 22. února od 18 hodin. Více na www.duoyamaha.sk nebo na mkz.ltm.cz. Doba nedrželo mě už vůbec nic. Centrum cestovního ruchu zve všechny milovníky ušlechtilého nápoje do hradu Litoměřice na ples Přátel vína. V sobotu 25. února od 19 hodin se kromě ochutnávky vín z vinařství Bábíček Vacenovský a vinařství svatého Tomáše můžete těšit také na taneční vystoupení Natálie Matiskové, pěvecké vystoupení Věry Kmoníčkové mladší a hudbu v podání Rosti Pechouška. Ústeckém divadle budou hrdinové muzikálu Limonádový Joe opět pít kola loku plnými doušky. O pořádně hustý dým v baru se postará nádherná Tornádo Lou s neméně krásnými barovými tanečnicemi. Budete svědky rvaček, přestřelek a vzrušujících partiček pokru. A bezpráví bude trestat neposkvrněný hrdina v ještě neposkvrněnějším bílém kostýmu na bělosném oři. Jako Horáce Batmana alias Hogo Fogo uvidíte Tomáše Brázdu, který byl za tuto roli nominován na cenu Thálie 2016. Muzikál Limonádu Vioe 26. února od 17 hodin na jevišti Severočeského divadla v Ústí nad Labem. Po 3 letech se vrací textař a producent Michal Horáček do Hrobců. V únoru 2013 se představil v Hrobcích s recitálem Mezi námi, kde jej na pódiu doprovázeli Ondřej Ruml, Lenka Nová a František Segrado. Po projektu Český kalendář, nejprodávanějším albu roku 2013, přichází nyní s recitálem nazvaným Na cestě, který združuje 2 poslední alba, Segrado a 40. Výsledek si mohou zájemci vychutnat 2. března od 18 hodin v Domě kultury Hrobce. Kromě Michala Horáčka se představí zpěváci František Segrado, Jana Lota a Lenka Nová. Tady našel bych a jak úzkost, tak touha jsou na miskách vách. Vysílání můžete sledovat také díky firmě KIS Plus Litoměřice, prodej a servis zahradní techniky, motocyklů a skútrů. Halo, halo, stavaři, řemeslníci, zahradníci, kutilové. Že Tomas je tu pro vás. Potřebujete půjčit příkopový válec, pěch, topidlo, centrálu, kompresor, pilu, křoviňák či jiný stroj? Chcete si koupit stavební stroj, vapku, vrátek, frézu, sekačku, svářečku, vrták, diamant, pěnu či jiné nářadí? Zavezeme, opravíme. Že Tomas, tým Že Tomas je tu pro vás. Rádi vás uvidíme v Litoměřicích na Lodním náměstí 7. www.jetomas.cz. Vydání zpravodajského měsíčníku Litoměřicko 24 můžete číst také díky těmto sponzorům. Děkujeme, že podporujete regionální zpravodajství. Hrad Litoměřice je multifunkčním prostorem, ve kterém se historické potkává s moderním. V nejvyšším patře budovy se nachází expozice českého vinařství, kde lze vína také ochutnat. Hrad disponuje okouzlujícím moderně vybaveným konferenčním sálem, který pojme až 180 osob. Ve sklepních prostorách nechybí stylová degustační místnost, navazující na archiv vín. Hrad Litoměřice to je místo konání mnoha kulturních akcí a báječných setkání nejen při sklence výtečného regionálního vína. Památník Terezín, to je malá pevnost, muzeum Geta a Magdeburská kasárna, krematorium, kolumbárium, obřadní místnosti a ústřední márnice, modlitebna z doby terezínského Geta a replika mansardy, které tvoří unikátní památku obětí rasové a politické perzekuce v letech nacistické okupace. Prohlídky, výstavy, dokumentární filmy, koncerty, semináře, výzkumná a vzdělávací činnost a mnoho dalšího. Památník Terezín, historie, která nesmí být zapomenuta. Optika Klingr, jediná optika v Litoměřicích s bezbariérovým přístupem. Dioptrické i nedioptrické a sluneční brýle, brýlové čočky, obroučky a příslušenství. Odborné poradenství, 23 let zkušeností, profesionální měření zraku při nákupu brýlí zdarma. www.optikaklingr.cz.
LTNet.cz nabízí základní služby připojení k internetu, televizi a telefonování domácnostem a malým firmám. Zároveň profesionální služby v oblasti výstavby a propojování sítí určené náročnějším zákazníkům. LTNet.cz Internet Provider. Do muzea města Ústí nad Labem zavítala putovní výstava Odneseno domov ve věcech. Její česká verze je u nás k vidění vůbec poprvé. Velmi citlivou a působivou expozici autentických předmětů Němců, kteří museli na konci druhé světové války a po jejím skončení opustit své domovy, vytvořil Dům německého východu v Mnichově. Autorem českého překladu výstavy je Muzeum města Ústí nad Labem, které při přípravě expozice úzce spolupracovalo s obecně prospěšnou společností Collegium Bohemicum. Tato výstava má širší rámec, netýká se ani regionu Ústí nad Labem, ani pouze České republiky, ale vlastně dokumentuje osudy Němců, kteří žili do druhé světové války v různých oblastech Evropy, v místech dnešního Polska například, Maďarska a dalších států, to znamená třeba v Pomořanech, v Sedmihradsku, v Podunají a v dalších oblastech. Ale zároveň jsou na této výstavě silně zastoupena i témata z českých zemí a mnoho z těch vystavených předmětů je právě z českých zemí a my jsme doplnili i pro prezentaci tady v Ústí nad Labem předměty přímo z Ústí nad Labem. Vernisáže v Ústeckém muzeu se zúčastnila také Siglin Drozdová, která na výstavu zapůjčila plechovou dózu s deníkem svého otce Adolfa Pura, který se v červnu roku 1945 dostal do bývalého koncentračního tábora v Osvětimi. Zde strávil několik měsíců. Během této doby si psal na útržky papíru deník, který skladoval v již zmíněné dóze. Jeho dcera Siglin dodnes pravidelně navštěvuje Českou republiku, čím se snaží přispět k upevnění dobrých vztahů mezi Čechy a Němci. Seit 1965 fahre ich jedes Jahr in meinen Heimatort Kuninovicin. Ich bin dort immer von allen freundlich aufgenommen worden. Ich habe dort viele Freunde und ich werde mein Leben lang dafür sorgen, dass es wieder eine Verständigung zwischen Menschen gibt, die sich anerkennen und die sich achten. Und mein Vater ist bis heute ein anerkannter Bürger von Kunin, weil ihn die Tschechen, die da gelebt haben, kannten und auch die Nachkommen wissen, dass er nichts verbrochen hatte. Výstava Odneseno domov ve věcech bude v Ústeckém muzeu k vidění až do 14. května. Zda zavítá ještě do jiného českého města zatím není jisté, takže s návštěvou expozice v Ústí nad Labem rozhodně neotálejte. Wir sind momentan am sondieren, wir haben noch keine konkrete Zusage. Wir hoffen, dass die Ausstellung im Museum der Stadt Brünn auch gezeigt wird, aber Genaues haben wir da noch nicht. Und es wäre schön, wenn sich Museen dafür interessieren würden. Es ist eine Ausstellung, die wandern kann. Wir müssen sehen, wie die Exponate, die unsere Leihgeber uns gegeben haben, das auch machen können, denn es sind keine Museumsstücke, sondern es sind alles Dinge, die in Familien noch eine Rolle spielen und auch zum Teil noch benutzt werden. Velký zájem veřejnosti letos zaznamenal druhý ročník burzy základních škol, který se konal ve čtvrtek 16. února v Litoměřickém domě kultury. Odborníci z řad pedagogů zde představili dětem i rodičům 7 základních škol v Litoměřicích. Některé lákali na rozšířenou výuku cizích jazyků, jiné vsadili například na individuální přístup k dětem i rodičům. My tradičně lákáme na rodinné prostředí, malé počty žáků ve třídě, asistentky pedagoga v první třídě. A nicméně opravdu hlavně na to jazyky, jsme rodinná škola a snažíme se nabídnout prostě ten individuální přístup pro každého žáčka, tak jak on to potřebuje zrovna. Máme dostatek žáků, máme poměrně velký zájem, ale i díky tomu, že máme vlastně školičku, tak jsme schopni potom nějakým způsobem korigovat děti, které třeba ještě by se jim hodil odklad, tak jdou do naší školičky a tím pádem víceméně nemusíme nikoho vyloženě zklamat. My lákáme na výborný zázemí pro sport, ale i pro techniku, protože jsme škola
zaměřená na sport a techniku. Máme dobře vybavený učebný odborný pro chemii, fyziku, počítačový učebny. Na prvním stupni máme třídy, které jsou vybavené interaktivními tabulemi. Naše škola je známá svým zaměřením na estetické předměty a v současné době, tak jako jiné školy, máme od první třídy cizí jazyky a na druhém stupni ještě teď se zaměřujeme na rozšířené vyučování matematiky. Rodiče zveme hlavně na anglický program, který funguje u nás už několikátým rokem a je to výuka rodilým mluvčím v 5 hodinách týdně ve 4 předmětech. Tím, že se pyšníme titulem ekoškola, tak asi nejvíce na vztah dětí k přírodě a ta provázanost vlastně různých předmětů s tou přírodou. V druhé budově sídlí organizace Sever, která je zaměřená také na tu ekologii a má plno různých zajímavých výukových programů pro děti, které my hodně využíváme, takže s nimi hodně spolupracujeme. Základní škola Ladova určitě láká na sportovní aktivity, na výtvarnou aktivitu v rámci výtvarných kroužků a výtvarné výchovy, kterou máme na velké úrovni, si myslím. A na spoustu kroužků, které máme i v naší školní družině, ve školním klubu. A myslím si, že celkově v naší škole je krásná, příjemná atmosféra, že se tam budou cítit rodiče i děti, doufám, dobře. U nás je známo, že jsme škola s rozšířenou výukou jazyků, takže nabízíme jazyky první i druhý. Dále nabízíme matematiku profesora Hejného od první třídy. A co na ostatních školách asi není, je třeba i etická výchova, kterou máme od 4. do 7. třídy. V organizování burzy škol pro prvňáčky a jejich rodiče je město Litoměřice průkopníkem. Zápisy do prvních tříd se letos uskuteční ve všech zařízeních 25. a 26. dubna.